Ahojky, vítám tě u dalšího videjka ze série 5 chyb při cvičení, které ženy neustále opakují. Minule jsme se věnovali psychice a dneska bych chtěla něco povídat o cvičení nohou, respektive třeba o dřepech, výpadech a podobně. A tam se dá nasekat totiž spousta chyb, ať už po nějaké technické stránce, co se týká i pak zdravotního stavu, tak samozřejmě i v tréninkovém plánu jako takovém. Takže hodně častou chybou bývá, že si ženy nechají poradit od mužů převážně, anebo třeba v posilovně a hnedka za začátku si naloží vlastně velkou zátěž a velké třeba závaží a je to cvičení hodně náročné. A jsou přesvědčené o tom, že čím více se zvedá, jako tím silovým tréninkem, tím krásnější a štíhlejší nožky budou. No ale ono to tak vůbec být nemusí. Ano, já netvrdím, že je špatné zvedat 100 kg na leg press, ale musí se k tomu dojít úplně postupně a pomalu a ne hned ze začátku, protože když se ta zátěž hned ze začátku nahromadí jako velkým, tak se potom nahromadí i třeba voda ve svalech, aby se ten sval dokázal zregenerovat a vyrovnat s tak obrovskou zátěží. A místo toho, aby jsme ty nožky měli krásné a štíhlé, tak se nám vlastně nafukují. Jo? Ty svaly vlastně zvětšují svůj objem, což je sice úplně v pořádku, ale málo kdo to psychicky unese, hlavně teda my ženy s tím máme velký problém. Takže ano, ono se to třeba po 2-3 měsících srovná a otočí se to úplně obráceně a je to strašně prýma. Ale kdo se chce jako dívat na ty obří nafouklá stehna a vlastně ten rostoucí sval, který tam je pod tím tukem schovaný, který přitom tuk nemizí. Jako, jo. Takže pokud nechcete jít cestou silového tréninku, který samozřejmě nezatracuju, ale je potřeba o tom něco vědět a nechat se opravdu dobře vést, tak je určitě lepší na štíhlejší nožky zvolit kardio, a což je třeba běhání nebo nějaký rotopéd nebo stepr, chůze i rychlá nordic walking s holema třeba, nebo prostě chození jenom do schodu, tak je to prima. Hlídat si u toho, aby jsme se pořádně zadýchali, aby jsme funěli jako lokomotivy a ne že prostě se kolážu pláže si vylezu jednou za den schody a myslím si, že mám vyhráno, tak to taky ne. A posilovat cvičení třeba s vlastní váhou těla, takže jak už třeba jsem říkala dřepy, nebo ty výpady, nebo potom vyloženě izolované cvičení, to určitě znáš i ty, takový to, že čurací pejsek na čtyřech, a nebo ležíme na boku a zvedáme nožku nahoru, nataženou, aby jsme cítili vlastně ty svalíky tak jako izolovaně a jenom převážně s vlastní váhou těla, nebo třeba s lehkou gumičkou, aby se ty svalíky tam rýsovaly a dostávaly tak nějaký impuls, že se děje něco jiného, než jenom třeba obyčejná chůze, na kterou je to tělo zvyklé. Takže to je asi jako k tomu tréninku, dávat si opravdu pozor na to, aby jsme to úplně nepřepálili. Nohy hodně bolí, když se cvičí, takže se i dlouho regenerují, protože jsou to obrovské svaly, svalové skupiny. Takže dejte jim i čas, aby se opravdu mohli dát dokupy, pořádně je promazat nějakou hřivou mastí, když bolí svaly, dát si nějakou horkou sprchu nebo zkusit knajpovku střídat horkou a studenou. No a nechat je opravdu odpočívat, nehrotit úplně extrémní protahování, když to bolí už pak. Jo, protahovat se je dobré před tréninkem a po tréninku. Samozřejmě pak už doma druhý, třetí den je to takové spíš, že potřeba se nejdřív zahřát zase nějakou tou chůzí nebo cvičením a pak teprve to zase tak jako protáhnout zlehka a už vůbec ne jako do extrémní bolesti, aby jsme se tam něco nenatrhali a neutrhli. Takže na to pozor. No a potom k chybám jako takovým technickým, tak co je hlavně důležité, je určitě kolena. Hlídat si kolena u dřepů, u výpadů, všechno, kde prostě jdeme dolů, tak je potřeba, aby kolena nikdy nepředběhly špičku. To je hodně důležité. A aby jsme měli nohy na šířku ramen, na šířku boků, takže nemít prostě nohy úplně u sebe, kotníky, nemít zase zbytečně široký postoj třeba u dřepu, ale můžou se dělat i široké dřepy, takže záleží, co je to za cvik. No a snažit se dostat zadeček vlastně do zádu těžištěm,
Takže přenášíme váhu do zadní části chodidel. No, nestojíme na špičkách, ale opravdu jdeme dozadu na paty. A ty kolínka se snažíme nejenom, aby nám nepředběhly špičku, což samozřejmě ano, ostré dřepy se cvičí a doporučuje i potom později pro kolena, ale je potřeba mít k tomu nějakou průpravu, takže to není zase o tom, že hned si prostě nikdy jsem se nehýbala a teď si dám prostě výzvu na dřepy a budu dělat 100 dřepů každý den a teď půjdu prostě až dolů a kolenama úplně dopředu, tak to se opravdu akorát zhumpuješ, takže na to pozor. Ale takže říkám, zase ke všemu musí být postupná příprava, průprava. Takže ze začátku jdeme zadečkem dozadu, jdeme třeba jenom do půlky, jakože do 90 stupňového úhlu v kolenou a kolínka nepředbíhají špičky a ještě ke všemu se snažíme je tlačit tak jako ven od sebe ty kolínka, aby jsme neměli x-ky, na to pozor. I když se dělá výpad, jednou nohou vlastně vpřed, tak pozor na to, ať vlastně to koleno neutíká dovnitř. Musíme ho vždycky tlačit ven, potom zjistíš, jak maká taky zadeček. Jo? Takže pozor na to, dřep a třeba výpad je primární cvik na zadek. Tak teď by mě zajímalo, kolik z vás u toho ten zadeček cítí. Protože kdo ho necítí, samozřejmě všechny nás bolí stehna, o tom žádná, ale druhý den by měl bolet pekelně zadeček. A koho nebolí, tak ví, že to dělá technicky špatně a je potřeba se na sebe zasoustředit, podívat se do zrcadla, takže ideálně cvičit je u zrcadla a opravdu si to všechno hlídat a snažit se i ten zadeček podpořit, takže ho prostě stáhnu. Jednu půlku třeba, když dělám výpad, tak ta noha se vepřem, tak zatnu zadeček. A tomu zase třeba trošku pomůžu, když maličko podsadím pánev, takže já jsem v tom dřepu dole a úplně lehce podsadím pánev, zatnu bříško, takže se mi to celý tak jako zkompaktní ten pohyb a krásně se ten zadeček zapojí. A abyste si nemysleli, že tady bude jenom povídat a žádný a vlastně nic z toho neuvidíte, takže to je těžký, tak přidáváme ještě tady pod to videjko už naše, co máme natočené s Lukym, to je naše první videa, co jsme kdy vytvořili a je tam vlastně základní chyby při dřepu. Takže se na to určitě jukni na školu hubnutí a tam je to vlastně úplně prakticky všecko vidět, takže doufám, že se to bude líbit a nezapomeň cvič u zrcadla pomalu, postupně a hlavně si to užívej. Takže jo, pa pa!